Ahoj, asi pátý představení. Dneska já jsem Tom Klíma. Můžete mě znát z Twitteru asi těžko, tak si mě tam můžete přidat. Z PHP Prah. A dostal jsem od PHPkářů krásnou novou doménu jakpsatphp.cz. Tak doufám, že se tam všichni rychle podíváte a zjistíte, že je tam velký nic. Protože tam začnu přispívat až od nového roku, takže doufám, že se tam potom všichni krásně sejdeme a popovídáme si. Já vám chci dneska říct něco o implementaci Bitcoinu v praxi. Kolik z vás slyšelo o Bitcoinu něco? Dobrý, většina. Kolik z vás muselo implementovat Bitcoin někam? Tři, dobrý. Tři a půl, dobře. Kolik z vás muselo implementovat platební systém někdy? Dobrý, skoro půlka. Nemá to jako moc různých charakteristik, takže doufám, že se tam budete poznávat někde. Tak, máme jenom 10 minut, tak já si tady zapnu hodinky, úplně. Něco malinkého o Bitcoinu, ty, co jako moc neslyšeli. Jsou to v podstatě internetové peníze. Když tomu tak začnete přistupovat od začátku, tak si ušetříte spoustu jako mentální námahy okolo. Je to open source, je z roku 2009, autor není známý, ale to jako vám moc nevadí. Celé je to postaveno na asymetrickém šifrování, takže kdo absolvoval nějakou třeba semestr kryptografie nebo něco takového, tak má velký náskok. V podstatě velmi zjednodušená technika je ta, že public key ukazuje na peníženku, je to něco jako číslo účtu, private key, ten se používá na podepisování plateb. Šifrování. Velmi zajímavá věc tam blockchain. Blockchain je vlastně separátní technologie od Bitcoinu, který přišel akorát jako čistou náhodou společně s ním. Vystačilo to na samotnou přednášku, takže oni se vůbec nebudou otírat, jinak do ní hrozně zavředne. Jediné, co je potřeba vidět, je, že v blockchainu se vlastně logují všechny platby a blockchain je nezměnitelný jako do minulosti, což se úplně docela jako hodí. Tak, implementovat jako Bitcoin jako takový jde, protože je jako open sourceovaný, nicméně je to poměrně práce, takže si samozřejmě můžeme ušetřit práci tím, že použijeme nějakou třetí stranu. Dá se použít ve dvou variantách. První jsou posky, taky terminály, co znáte možná někde z hospod nebo tak. Coin of Sale, používali jsme je fajn, má hrozně hezky zpracovaný ty výsledný data, kolik kde jste vyzbírali peněz, kolik se vám změnil kurz a kolik jste tím jako vydělali, prodělali. Nebo můžete použít kasu General Bytes, tady zase druhým směrem, a to tím, že si tam můžete navolit sklad a dávat tam jednotlivé položky a potom jako zkoumat, kolik jste dostávali z jednotlivých piv a tak. Pro nás je zajímavější použít bránu, protože se to snažíme zaintegrovat do nějakého systému, třeba tenkého. Řešíme, jestli to mám vůbec používat, ten mikrofon. Přiš si to jak kuse. Dobře, ok. Dobře, zkoušíme ještě. Pro nás jsou zajímavější brány. Vyzkoušel jsem tři. Coinify mě odradila hned na začátku a potom zbývá Bitcoin Pay a BitPay. Jsou v podstatě velmi stejné. Bitcoin Pay si mě získal spíš tím, protože to vyvíjí jako tým Čechů, kteří jsou rozlezlí tak různě po Brně, České Třebové a Praze určitě. A BitPay vyvíjí nějaký Američani, takže to nebyl jako přílišný kontakt jako vývojář s vývojářem. Tak, celé jsem to implementoval na reálném projektu. Dáme jméno. Výborně. Výborně, dostanu lepší mikrofon, tak. Uvidíme. Tak, celé jsem implementoval na reálném projektu. Adresu můžete vidět tady. Byl vlastně požadavek na systém, který umožňuje platit dlouhodobějším zákazníkům v Bitcoinech. Je potřeba to automaticky faktura do Fakturoidu a není potřeba, aby ten klient byl jako příliš tlustý, takže je lepší udělat nějaký tenký systém. A většinou je to pro ty lidi jako třeba druhý nebo třetí kontakt s Bitcoinem a většinou s ním moc jako nechtějí mít nic společného, prostě to berou jako nutné zlo. Takže samozřejmě ten systém potřeba udělat co jako user-friendly, všichni znáte. Tak, tenhle graf, na který bych se jako rád zastavil, ty, co teda implementovali platbu, jako tušili o co jde. Jde o to, že klient vlastně vidí
že může kliknout na tlačítko zaplatit, pak se mu to přesměruje někam na nějakou adresu, kde jako může fyzicky zaplatit bitcoinem, si může to najít jak, a pak mu to jenom vrátí, jako děkujeme, že jste nám dali svoje peníze. To je asi všechno, co hodně potřebujeme. Tím pádem víc té práce zbývá na nás jako na vývojářích na tom hlavním serveru, tohle to všechno my jako potřebujeme zaimplementovat v tom Bitcoin péčímu. Jde o to, že na začátku, když teda dostanete od klienta nějakou výzvu, že chce platit, tak nejdřív musíte požádat jako o tu platbu jako takovou ten server na Bitcoin Pay, aby vám spočítal, kolik vlastně má zaplatit, jestli to je možné, jestli třeba není jako offline a podobně. A hlavně kam, takže vy jediný ze dvou tří věcí, která vás zajímá, je ta adresa, kam vy ho potom tady vysměrujete, kam mu fyzicky platí tu platbu. A pak ještě fajn si zalogovat věci typu, jako kolik platí, kdy platí a tak dále, to už záleží na vás. Tak potom, co teda vám naseruje tu URL a vy ho přesměrujete, toho klienta, tak vám akorát Bitcoin Pay řekne, jako dobrý, zaplatil nám, nebo nám taky nezaplatil, nebo zaplatil málo, tomu to dostaneme potom. A vrátí vás sem a vy ještě co musíte udělat, jako je zpětná validace v podstatě, tahleto dvojšipka, vy se ještě jednou zeptáte, jestli ta platba skutečně proběhla na tuhletu adresu, protože kdyby se vám v této fázi někde stalo, že vám to jako odchytí a změní, to potřebujete promixovat ještě jednou, a on řekne, ano, na této adrese jsme registrovali něco, a vy to potom něco tady jako ukážete klientovi, buď ano, děkujeme, nebo pardon, musíte si to zkusit jako celý projít znova. Koukáte trochu zaraženě, nevím, jestli to profitnul moc rychle nebo moc pomalu právě. Asi tušíte zhruba. Učera jsem se chtěl zastavit a co jako vypíchnout, jsou jako rozdíly oproti tomu normální implementaci jako brány platební. Jde o to, že bitcoinové kurzy trochu plavou nahoru dolů vůči koruně dolaru, plavou mnohem víc než třeba jako dolar vůči koruně. Jo, dolar vůči koruně máte změnu prostě 0,01 na jeden měsíc, takže vlastně jako není potřeba dolarovou platbu jako řešit příliš agresivně, stačí si prostě stáhnout denní lístek jako z Národní banky a podle toho to spočítat. Bitcoin má pověst toho, že ta cena je velmi volatilní, to znamená, že cena bitcoinu vůči české koruně jako se mění v čase a to občas i velmi rapidně. Dám příklad třeba jako desítky procent v řádu hodin, což je poměrně dost. Takže Bitcoin Pay toto musí nějak řešit. Řeší to tak, že zafixuje tu platbu v čase a vy s tím musíte počítat. Bitcoin Pay má nastaveno 15 minut, to znamená, že od doby, kdy ten zákazník nebo spíš potažmu, kdy váš server požádá o tu platbu, tak Bitcoin Pay se podívá, jaký je kurz, a ten kurz vám bude držet vlastně těch 15 minut. A vy máte 15-minutový limit na to zaplatit tu platbu v tomhle kurzu. A je to z toho důvodu, že by se nad tím potom dalo spekulovat, kdyby třeba ten kurz jako hodně rychle rostl nahoru, tak ten zákazník řekne, tak po 15 minutách nebo třeba jako po jednom dní jsem zjistil, že ten Bitcoin vyskočil o 10%, tak to zaplatím, protože vlastně ta platba je zafixovaná v čase na těch 10% předtím. Zatímco kdyby ten Bitcoin šel dolů, tak on si řekne, no ale kdybych to teďka zrušil a dal zaplatit znova, tak vlastně zaplatím o 10% míň, že jo? Takže to zruší a zaplatí to znova. Takže jako Bitcoin by na tom ztrácel poměrně jako velký peníze. Čímž pádem by vlastně musel potom navýšit fíčka, takže by to bylo jako pro něj přestalo být rentabilní používat a tak dále a tak dále. Takže tady má nějakých 15 minut. Důležitý je vědět, že po těch 15 minutách mu vlastně zruší tu platbu a řekne, jako, že už ji dál nechce, že si prostě musíte vygenerovat novou. Má to pár jako špatných konotací. Největší je asi ta, že vy, když posíláte třeba upozornění na platbu e-mailem, tak tam zároveň můžete poslat nějakou adresu, on to posílá. Protože ta adresa by měla jenom těch 15 minut platnost, takže by to musel zaplatit hrozně rychle, což není reálný, jako e-mailem. Takže vy stejně vždycky musíte poslat tlačítko, když ho potom přesměruje na ten jeho portál, kde on to teprve může zaplatit. Bohužel se nedá jinak tady. Tak, tady jsem zadal, jaký všechny statusy on vám může vrátit jako na tu platbu. Pending je jasný, to jste prostě v těch 15 minutách a čekáte, kdy on to jako zaplatí nebo ne. To je oblíbený status zejména pro ty, co jako pracují nějak v e-shopu nebo na košíkách, kdy prostě nejvíc lidí odchází po tom, co si nakliká všechny ty krásné věci, co by jako chtěli na Vánoce
A pak zjistí, že jako těch 42 tisíc prostě nemají, takže to jako opustí, takže se potom posílají ty jako maily a tak dále, a tak dále. Tak receipt je samozřejmě ten status, který vy chcete vidět, to je to, že ten zákazník tím jako úspěšně prošel a zaplatil to. Compareout pro vás znamená to samé jako receipt v podstatě, tady je rozdíl jenom v té bitcoinové platbě jako takový. Ty bitcoiny tady ještě nejsou potvrzený, zatímco tady potvrzený jsou blockchainem. Že se o tom ještě pobavit jako později, kde je ten přesný rozdíl. Timeout. Timeout se vám stane, jakmile ten zákazník zaplatí po těch 15 minutách. Bohužel tu platbu o tom jako musíte zrušit, nebo nemusíte rušit, ale musíte určitě požádat o novou, aby vůbec jako bylo možné zaplatit. Unpaid vlastně vypadá stejně jako timeout, tam jsou potom nějaký drobný konotace přímo v tom Bitcoin Pay. Nejhorší jsou v podstatě tyhle ty dva statusy, kdy vlastně ten zákazník jako takový v tomhle jako relativně jednoduchém procesu to pokazí nějakým způsobem. A vy se o to musíte postarat. Tohleto je samozřejmě možnost, kdy on tam pošle méně peněz, než ten příjemce čekal. Je to problém, protože on si třeba spočítal jako jiný kurz a chce tam jako nacpat méně peněz, takže vám by jako nedošla plná ta částka. A jediná možnost je samozřejmě jako vrátit, vy když se vrátíte na tu samou rolu jako předtím, která je vidět tady, tak oni to mají velmi šikovně udělaný, že když se znovu podíváte na tu URL, tak je tam potom tlačítko jako refund my bitcoin, nebo vrátit moje bitcoiny. Když zákazník na to jenom klikne, ty bitcoiny se mu navrátí zpátky do jeho peněženky a může to zkusit jako kolečko jako probudlat znova. No, a nebo to vám může stát paid after timeout, řeší se to stejně jako amount, ale tohle je, že on už jako zaplatí po těch 15 minutách. Je to typický příklad, že on se jako rozklikne tu platbu, teďka mu tam jako běží nějaký timer a má ten QR kód a on moc neví, co má s tím dělat, nechá to tam půl dne. Otevří si to prostě potom až večer, pak to prostě vytáhne ten mobil a zaplatí to. A bohužel skočí mu chybová hláška, zaplat se náš po timeoutu, protože ten kurz mohl vyskočit nahoru dolů, tak on to jako nemůže vzít. A řeší se to zase úplně stejně. Všechny ty prostředky, i když jich tentokrát bylo dost, tak se vrací tomu zákazníkovi a on si tom celý jako musí probublat znova. Vypadá to strašidelně, ale těch jako plateb není tolik. Celá tahleta věc se dá implementovat asi na 300 řádků, tu myslím mám v jedné třídě. Z toho asi jako 100 nebo 120 řádků zabírají jenom jako chybové hlášky, kde vlastně vysvětlují v několika jazycích těm zákazníkům, jako, co se vlastně stalo a co mají dělat dál, takže to jako není nic strašlivého. Tak, it's not hard, it's just future. Je samozřejmě hláška zejména pro nás. Jakmile na vás bude nějaký požadavek, jako musíte implementovat bitcoiny, moc se toho nebojte, jde to zvládnout jako s malým relativně skillem, jako se dá. A dál tady můžete vidět zdrojový kódy na tu aplikaci jako takovou, tam si určitě můžete najít třídu, která to implementuje. A tady najdete GitHub na ten blog, jak psal PHP, a tam můžete potom jako dozvídat pull requesty a co tam vlastně jako bude dělat. Tak, ode mě je to zatím asi všechno. Mám 7 minut, tak je takové dotazy. Plha se hlásí. Děkuju, Plha. Já mám dva dotazy. První je, jak řešíte, když zaplatí víc, protože vy tam máte, když zaplatí málo. Aha. Jo. A druhé je, jak se řeší, když třeba něco stojí třeba jeden bitcoin a vlastně za 14, že na e-shopu jako je 14 dní prostě na vrácení peněz. A když já to jakoby pak vrátím to zboží, protože se říká, jo, bitcoin, hele, teďka je $100 vejš, tak já to vrátím, i když to chci, ale půjdu si to radši znova, protože čekám, že mi bitcoin pošle zpátky. Jako, že? A kdyby mi vlastně neposlal bitcoin, ale poslal mi to v korunách, tak už se vlastně obohatil. Že? Tak. Jak se tohle to řeší? Jo, je to správná otázka, já to vezmu postupně. Když to zaplatí víc, tak myslím, že se nám to stalo jednou o nějakou desetinu a zjistili jsme, že to Bitcoin Pay nějak neřeší a všechno to jde jako tomu provozovateli, takže teoreticky teďka nám. Což je fajn samozřejmě, toho uživatele, když to trápí, tak si může přímo o tom jako požádat, takže to vlastně není jako nějak ušetření.
Druhá otázka je jako mnohem víc palčivější, to řeší jako spousta subjektů. A jde tam o to, kdo vlastně ponese to riziko, když se převádí peníze jako z korun na bitcoiny, i když je to jenom virtuálně. Protože třeba prodáváte krabici, která stojí 250 korun, převedete to na bitcoiny a naúčtujete to v bitcoinech. A když ji máte vracet, tak najednou ta krabice v přepočtu stojí třeba 280 nebo 320. A teďka vy nevíte, jestli máte vracet ten samý počet bitcoinů, což je fajn, ale pak jako nese vlastně riziko ten prodávající, protože může vrátit jakoby víc peněz, než dostal. A nebo jestli mu vrátit zpátky jako 250 korun a tam zase nese jako to riziko ten kupující, protože tam jako může sice spekulovat, ale jako nějak z toho žádné peníze dostat nemůže. My se z toho dostáváme elegantní smyčkou, a to tak, že my neprodáváme fyzický zboží. Tohle to je systém na placení členství v coworkingu a to se vrací velmi hlubě, takže... To se nevrací. Přesně tak, to se většinou nevrací. Znáš někoho, kdo už to jako používá na něco relativně normálního? Myslíš Bitcoin nebo placení za coworking? Ne, myslím nějaký jakoby... Nějaká věc, která na tom není vyloženě postavená a ta platba tím Bitcoinem je jenom jakoby nadstavba nad běžným provozem. Protože paralelní polis na tom Bitcoinu běží, takže... Přesně tak. Co já vím, tak je prostě asi... Prostě to číslo furt není, ale asi 120 jako různých obchodů a obchodníků, který Bitcoin berou tady v Praze. Však coinmap.org, tam vlastně uvidíte jako worldwide všechny servisy, které se tam zaregistrovaly a berou Bitcoin. A to číslo furt stoupá, takže dá se. Jo? Já jsem chtěl jenom obranit, že GoPay, platební brána, která vlastně je docela rozšířená v Čechách, to i bere Bitcoiny. Jo, no, to je pravda. Stavíte, takže vlastně jakoby v Čechách, kdyby se chtělo, tak se dá platit vlastně docela dost. Jo, to je velká pravda, nicméně to zavedli poměrně brzo, on tenhle ten systém, já jsem jako trochu urychleně psal asi před rokem a kousek, takže teďka, když jsem se na něj podíval, jsem se samozřejmě zrozil, že občas za ten rok jsem se trochu posunul, takže ho čeká trošku větší jako přestavba, ale nicméně GoPay je taková jako zajímavá varianta, ale tam je myslím potíž v tom, že on si bere poměrně dost velký jako procenta. A otázka taky, jestli třeba nezruší. A jako se to třeba stalo u České pošty, ona totiž jako Česká pošta v návaznosti na Sasku začala brát bitcoiny v podstatě. To byla ta aférka, kdy pan Babiš vlastně řekl, že vůbec neví, co to je a že to nikdo nepoužívá a pak to celý zrušil. Takže vlastně ty lidi, co stihli na to navázat svoje systémy, tak to zase rychle museli předělávat, protože už najednou mě zase jako se rozplynula služba pod rukama. Jaký fíčko si bere ten Bitcoin Pay po tu platbu? Bitcoin Pay si bere 0,3%, což v českém prostředí e-shopu není tak zajímavý, jakmile ale začnete brát jako zahraniční klientelu a používali si třeba jako PayPal nebo něco podobného, tak tam jsou myslím 4% na eurový platby, tak to začne být velmi zajímavý. Jakmile na to postavíte větší systém a slíbíte vývojářům, že přes to početu potečou vlastně větší platby než jako jednotky plateb měsíčně, tak vám dá nulový fíčko a řekne, ať to šíříte do světa, takže... Jako ještě někdo něco? Ne? Tak díky.